Jsem zpátky a vítám vás u 5. dílu Transity, což je můj blog od transky pro transky. A jestli nejste transky, tak si z toho nemusíte nic dělat, protože i pro vás máme cenné informace. Dneska ku příkladu si budeme povídat o coming outu. Jak jsem už řekla mnohokrát, náš videoblog nemá sloužit tomu, abychom jako dávali někomu nějaký rady a snažili se říct, jak se to má správně dělat. Zvlášť coming out je totiž citlivý téma a nedá se úplně říct, jako jaká je ta správná cesta, protože každý je individuální osobnost a každý rodič jsou taky další individuální osobnosti a proto se k nim musí přistupovat jako jednotlivě. Já jsem třeba slyšela příběhy o tom, jak lidi doma řekli, že jsou buď teplí, anebo že jsou trans. Myslím si, že jeden kamarád to vyprávěl nějak ve smyslu, že seděl doma a povídali si s rodinou a oni říkají, no a kdy teda přivedeš Kačenku k nám domů? A on říká, no jak bych vám to... No tak potom doma musela vysvětlit, že Kačenka je vlastně standa a že to bude trochu jinak s tou návštěvou. Nebo myslím, že na internetu jsem četla o člověku, který taky seděl doma na večeři a nějaký jeho prarodič se tam rozohnil o tom, že všichni gay lidi půjdou do pekla. A no a on teda vstal a odešel od večeře a když se rodiče zeptali, kam jako jdeš, tak on řekl, no tak do pekla asi. A nevím, jestli se vrátil, ani nevím, jak to dopadlo, ale obecně se dá říct, že asi není úplně ideální jako říkat to takhle v rodinném kruhu, protože tam je člověk v menšině, že jo. Je asi dobrý jako říkat to těm lidem po jednom, že jo, a zkusit si, co si můžete dovolit. Já třeba jsem to udělala tak, že jsem to nejdřív řekla svým kamarádům, protože jsem si říkala, no tak když si jim to nebude líbit, tak mají smůlu, že jo. A bude se kamarádit s někým jiným, že jo. Tak kamaráda si vždycky najde nějakého jinýho. Ale u rodičů to takhle udělat nejde, že jo, protože když vás pošlou do hajzlu, tak si nemůžete vybrat další. Tak jsem to řekla kamarádům, pak jsem to řekla někomu, na kom mi záleží víc a víc a víc, že jo. Jak jsem se bála, že toho člověka ztratím a úplně nakonec jsem to řekla rodičům a vyšlo to. Myslím si, že máma to jako vzala celkem v pohodě. Ostatně o tom jsem psal na blogu. Připomenu, je to taková ta příhoda, jak jsem řekla mámě, teda jakože jak se věci mají a říkám, no víš, mě to trochu jako líto, protože vím, že ty jsi vždycky přála prostě kluka a máma na to řekla, a to je fuk, tak 25 let jsem měla kluka, no tak to vystřídáme. Potom teda byl další krok říct to nějak doktorce Fifkový, což se povedlo, tam jsem přišla a říkám, dobrý den, já jsem transsexuál. A on říká, co to je, jako ta nějaká self-diagnóza. A jak já říkám, no tak já chci být holka. Ale no vidíš, jak ti to nezí, to šikulka a všechno. No a pak mi řekla, že teda jako veškerá diagnóza transsexuality spočívá na tom, že si to člověk jako sám řekne. Tak já jsem trans, tak no gratulujem, prostě jste trans. Pak teda zbývá poslední krok, kdy je třeba říct to v práci, což já jsem neudělala, protože pořád čekám, kdy mě z ní vyhoděj. Říkám si, proč jim to budu říkat, když mě vyhoděj, že jo? A jako už jsem blízko, už to prostě podle mě se to musí stát každou chvíli. A budu vyhozená a pak si budu žít volně jako pták. Přišlo mi důležitý říct všem lidem, že coming out je něco, co je prostě braný jako úplně největší krok kupředu, že jo? Ale nejdřív si to člověk musí připustit sám sobě, že jo? Aby to potom mohl šířit dál. A pak už je to vážně jednoduchý, jo? Většinou jsou obavy z toho, že vás rodiči vykopnou z bytu celkem jako neoprávněný. Jo. Ale ono totiž spousta rodičů vyhrožuje, že když si uděláš tetování, tak tě vyhodím z domu a neudělají to, že jo. A většinou to dítě má jenom jedno, maximálně dvě a jako asi by je mrzelo, že kdyby oni přišli. Takže myslím si, že jako nějak to v sobě dusit a snažit se žít sám se sebou někde v jeskyni nemá úplně význam. Jak říká jedna moje trans kolegyně, buďte sami sebou a buďte trans. Ne, to jsou 2 kolegyně dohromady. Jo, jasně, hodím vám odkazy na tu, která říká, buďte sami sebou, buďte trans, která teď má mindráky z toho, že musela přestat brát hormony, aby si mohla nechat zmrazit spermie a zmizelý kozy. A ta druhá, to je ta, co dělá, to je Steph, to je úplně zlatíčko.
všechny, takže odkazy budou pod videem, protože do videí mi nejdou vkládat. Tímto se s váma loučím a uvidíme se u 6. videa, které bude o tom, co se děje po coming outu, o tom, jak vás rodiče vyhazují z domu, jak vás vyhazují z práce, jak hoříte v pekle a jak schráníte v oblečení, což je to peklo. Do té doby se mějte hezky, buďte sami sebou, buďte trans a čus, pičus. Konec videa. Ne, Jo, já jsem řekl konec!